Výhody bydlení na kraji Prahy dnes mohou ve službě prozkoumat nadpraporčíci Danuše Havelková s Jaroslavem Harantem z Delty 111. Delta 111, já Delta. 111 na přímou. Ukazuje se, že kraj Prahy má i své nevýhody. Na nedaleké autobusové zastávce byla právě okradena žena, které musí Delta 111 okamžitě vyrazit na pomoc. Autobusová zastávka paní Petra Veselá. Jedeme to prověřit. Nakolik bude paní veselá i po zbytek týdne, teď záleží jen na Deltě 111. Dobrý den, vy jste nám volala. Já jsem volala, no. Já jsem nastupovala do autobusu, jsem tady seděla, vytáhla jsem si mobil, že tam mám lítačku, že jo, a zjistila jsem v autobuse, že nemám s sebou kabelku, tak jsem se vrátila. Jo, jste ji nechala ležet tady na lavičce? Já jsem ji tady nechala ležet, no, jsem ji úplně celou zapomněla. V autobuse jsem si vzpomněla, že ji najednou nemám. No. Když tak, co to budete kolegovi říkat, počte mi doklady, já si vás vylustruju zatím. Jo, počkejte, já ji mám tady. Tak jsem se vrátila i hned, ale se opět klepou ruce. Pohodě, v klidu. To byly poslední 2000, co jsem měla peněžence. Tak. Kabel jsem se vrátila, a teď mi povídejte, vy jste jela teda autobusem, ano, bez kabelky, ta kabelka byla tady takhle na tom místě, jak máte? Ano, ale ona byla zavřená ještě. Jo, a potom jste se teda vrátila. Ano. A kabelka byla takhle, jak tady byla i předtím? Ano. Tak, a byla rozepnutá nebo nebyla? Ne, nebo byla zapnutá. Byla taky zapnutá. Tak jsem se podívala, jestli náhodou se někdo prostě do ničeho nepodíval. No, chybí vám něco teda, jinak si z věcí ostatních. Tady ne, ale z peněženky celý 2000. 2000 z peněženky. Byly poslední 2000, co jsem měla nové platy. Tak, a jak dlouho to mohlo trvat, co jste byla od té kabelky plus minus? 10 minut. 10 minut. A tu 2000 jste měla v celku, anebo to bylo nějaký? To byla celková 2000. 2000 jenom a nic jiného, žádný drobný, nebo tak ještě neměla jste tam? Ne, to ne, ty mi tady zůstaly. No. A měla jste ji takhle vloženou do té peněženky? Ano, tadyhle při hrádce. Jinak všechno tam zůstalo, jako brýle, já nevím, flaška s pitím, časopis. Ale paní lustrací neprochází. Dobře, tak jo, tak to je jedna věc. Ano. Druhá věc, ještě si to prosím vás jednou všechno pořádně zkontrolujte. Ano. Zkuste se zamyslet nad tím, jestli vám nezmizelo úplně něco, co tam standardně nenosíte, aby jsme na něco nezapomněli. Třeba kreditní karta, karty. třeba nějaký kreditky nebo něco. Ne, pouzdro s dokladama zůstalo nedotčený a zamčený nebo zavřený tady v té kapsičce, ano. Takže opravdu jenom ty peníze. No, jinak všechno, klíče třeba od domu nebo něco takového. Ne, ty mám tady taky, všechno tady zůstalo. Dobře. Delta 111. Policisté na operačním středisku už mezi tím zhlédli záznam z kamery, která na Venušinu zastávku dohlíží, a zjistili, že o 2000 bohatší jsou dva malí chlapci, kteří šli náhodou kolem. Tak, jsme relativně mohli vidět. 110 cm, tak kolik těm klukům může být? Jeden větší, jeden menší. Ty nemohli daleko ujít.